Diana má na rozky šmankoté. Promiňte, madam, nestratila jste knihu? Páni, skřínka neštěstí, cesta do jiných světů. Ha, jen duchařina, pěkná kresba. To by mě zajímalo, o co jde. No, musím se ještě stavit doma. Marsi, musíš to pochopit. Ne, tímhle mi ničíte život. Marsi, počkej. Vrať se, slečno. To je divné. Není to... Asi jsem našla perfektní dárek k narozeninám pro Anu.